No. To s tím a z toho ostatního tak, ale vy děláte i pro firmy a tak dále. No. Děláte to rád? Dělám. Jo. No já to dělám rád, protože člověk se vždycky něco nového dozví. To je přece hrozně obohacující, že člověk dělá jeden den, dělá nějakou velkou účetní firmu nebo banku, tam vidí ty jejich vize, některé odhady, pak dělá zase jinou oblast a když se člověk připravuje a získává ty znalosti, tak se leccos dozví a udržuje ty vědomosti, přehled. Možná je toho moc, vy se netváříte úplně. Ne, tak já jsem si vybavoval ty svoje firmní akce některý. Tak firma od firmy. A některý byly zajímavý, to máte pravdu, že se tam člověk něco dozvěděl, ale na mě tam vždycky padne jako atmosféra té společnosti, toho korporátu, mě to deprimuje trošku. Mně ne. Já mám pocit, že jsem zase zpátky trošku na pionýrském táboře nebo v takových těch kolektivních zařízeních. Ono se to mění, ty firmy se mění. Oni i díky tomu, že se snaží nalákat díky té nezaměstnanosti spoustu těch mladých lidí, kteří jsou na internetu, tak oni otvírají, kdy už ty svoje pravouhlí korporátní navyklosti. No, a, tak, ale si ale to dokážou. Trošku to jako aspoň jako vohnou. A taky jsem se zúčastnil, takový byli jsme na horách někde. Dělal jste s nima někdy bodybuilding? Byli jsme na bodybuildingu. Jo, byli jsme na čem jste byl? Byl jsem na horách. Taky na horách, já taky hvězdička. Byl na horách. 6 dnů, to bylo krásný, Vy jste byl 6 dnů? 6 dnů, my měli 3 turnusy. Já přijel na závěr bodybuilding. No tak to já jsem byl celou dobu. A vy jste jim ho jako moderoval? No. Jo, takhle, vy jste jim to organizoval. Ty jsi ne, tak já se tam chodil, říkám, teď půjdete tamhle, pak půjdete tamhle. Vy jste takový vařivej, ne? No, vařím rád. Vaříte? Rád? Vy rád. Vaříte rád? No. To nechápu. Jak to? Jako vás to baví ty hodiny, tam furt něco? Ne, to nemusí člověk něco. Tam je dobrý to, že ono leckdy u toho vaření to jenom necháte vařit. Že ono to jede. Ale je to nějaký proces, kdy člověk něco necháte, hele, já to znám. Ale něco vytváří. Vytváříte něco. No nejdřív začnete ty odporně rozbalit ty mouky a tohle všechno. Nejdřív to nakoupit, že jo? To je v pohodě. To je v pohodě. To je, tak to začínáte krájet a loupat. A no to ne, no to nebude. No ne, ale teď vzniká i takový ten krásný. Leda stroje. Ne, ta ruka je dobrá, to fakt není, funguje. Není. A au je. To je začátečnický. Ono to už pak jde krásně plynule a vzniká ten bordel. Já třeba, tak když jsem to kdysi zkoušel, proto jsem to taky nechal, že budou stejný ty proužky. Ani jeden nebyl stejný jako ten druhý. A to taky nevadí u toho vaření. Tak co? Nevadí, ale dráždilo mě to, protože jsem vždycky viděl, jak to někdo dělá stejný. Na co bych se sám ponižoval tím, že vidím, jak mě to nejde. A teďko hodiny, pak si sednu za 5 minut, to je snědený. Tak to dělejte víc. A ještě, já jsem si uvařil dost hnusný věc. A žral jsem jenom, protože byli ode mě. A to nemůže člověk sám si neudělat nic hnusný, ale to má to nechutnalo. Já si udělám hnusný. Fakt. Bylo velé hnusný. A to je stejný, jako když jsem byl jiný nakupovat, jak jsem je zkažený a říkal jsem si, že to je jenom takový malinko chycený. No, protože jste v krizi, že jo, nemáte jinou potravinu, no tak žerete tu, co máte. Jo, ono tak jako květen nebo červenec a trvanlivost, ono se to pak ztratí, si člověk říká. No ne, ale vy jste tenhle ten, jako, že to zapejkáte třeba, nebo tyhle odborné věci děláte. To do toho bych se jako nepouštěl, to já to spíš nechám táhnout. Nádivka, ten jsou lidi, se dělají nádiv. Ne, tak to jsou blázni. To je šílené. Ne, ale vývar to tam nakrájí, člověk tam hodí, pak 6 hodin se to táhne, u toho si člověk dá lahev vína. Popřemýšlí o něčem, pak ono po těch 6 hodinách to scedí a vývar je hotový. Jo, tak to já bych si dal lahev vína, pak bych šel spát a hrnec by přišel za mnou, že, jako, že má hotovo. Jo. No. A vy jste ale jako soustředěnej typ, ne? Když chcete, tak se umíte soustředit ano, dobře. Ano. A čili na to, na co se soustředit chcete, to jde, takže v práci vám to jde dobře. Uh-huh. A, no tak a já řeknu, jo, jde. Že, no, děkuju. No to jsem si všim, to vám jde dobře. No a tak si musíte někde povolit. A to je trošku doma, že ty kalhoty nebo tyhle ty. A prosím vás, žena má na vás nějaký požadavky v rámci takových těch starých mechanismů soužití? Takový to, abyste něco opravoval. Protože jsou takový ty staré. Ne, to musím říct, že Gáby je v tomhle úplně úžasná, že ví, že mluvte svobodně. No já nebojte se říct pravdu. Tak. Ne, opravdu. Zatím jsou to ty 4 roky a je to úplně v pořádku, kdy víš, že ta žárovka, která nesvítí, no tak nesvítí. Tak je aspoň doma takový jako trošku přítmý. Přesně tak. Je takový jedin, den, kdy se opraví a bude to nádherný večer. No jasně. Plnej světla, no. Jako kdyby vyšlo slunce no, po druhý jo. Ten den. No. No a to se právě stalo po roce, co nám nesvítila ta žárovka a byl to nádherný večer, kdy jsme spolu oba dva měli najednou radost z toho světla. Jste viděli, že zestárli málo no, za tu no, dobu. No. No a je něco, co vám vadí jako? Myslím třeba v té práci, co máte, co si považujete za problém? Čím jako je člověk starší, tak je přesvědčený o vlastní pravdě.
Myslíte v rámci moderování? No, že vlastně, že leckdy se mi stane to, že člověk říká, takhle to já už jsem dělal, takhle to je. Takže to je to, co mě vadí na mě, že vlastně se bráním třeba těm nějakým novým věcem, které můžou fungovat, ale člověk už si říká, ne, takhle to je, takhle to funguje, tak jistý ten stereotyp. Proto je dobrý obměňovat to odvětví. Ale já, jak vás znám, tak vy jste poměrně progresivní. Jako jo. V tom zjišťování těch nových informací. No, ale mám někdy strach z toho, aby člověk už jako nějak neupadl do toho stereotypu, což je blbý vždycky v téhle profesi. No, to vám nehrozí. No a pak v tom rádiu, tak vy tam děláte takový pořad, teďko to je dopoledne, nebo on je to Já jsem teďko dopoledne, teď jsem dopoledne nově a i předtím, když jsme byli spolu na jedné stanici, tak tam jsem dělal v poledne a předtím jsem dělal ráno. No a co to rádio, tak to, ono se to nezdá, to taky docela, jaksi... Tak, takový zápřah, on i organizačně, že? No, je to, jak je to každý den. Je to každý den, stejně jako to máte vy. Je to hrozně svobodný médium. Je to hrozně dobrý médium v tom, že to je fakt absolutně svobodný. Navíc, když si člověk podívá na budoucnost televizního vysílání, když člověk si pustí i show Jana Krause kdykoliv chce, tak to rádio je furt musí být aktuální, je výhodný v tom, že když člověk řídí auto, tak si zapne to rádio, nemusí nic jiného. Ale když řídíte, můžete si pustit i show Jana Krause. Když řídíte? No. A jakože? No, budete jenom poslouchat. Jo, takhle, no to jo, no dobře, to jo, ale to rádio... Ale rádio tam... má svůj půvab právě v těch autách. A pro nás, nebo myslím, že pro všechny moderátory, kteří uspěli, a když vidíte tu skupinu těch, kteří myslím, že jsou nejvíc vidět, tak všichni prošli rádiem. Vy, jo. No, já, jo. I ty další. Tak všichni prostě to rádio mají nějakým způsobem v krvi. Vy jste tam měl pořád, nebo to už teď nemáte, to, jak jste volal jako prezidentovi? Ano. To jste dělal a ještě to děláte? Ne. A jednou jste volal opravdu prezidentovi, že? Jednou se stalo, že... Ale to jste vy nevěděl, že vás tam spojí, nebo co? Ne, to bylo, to se jednou stalo 24. prosince, kdy tam byl opravdu prezident. Je pravda, že to mělo trošku menší pointu. Neměli bychom to vysvětlit, vy jste dělal, že to je... Já jsem dělal to, že imitátor, který ho dělal skvěle, Petr Jablonský, tak jsme ho vždycky připravili s kamarádem Jakubem Weisheitlem to, co nás zaujalo. A on to nějakým způsobem pojal. A volali jste jako prezidenta Zemanovi a byl tam... Různě tykal a byl tam ptal se mě na rady. A jednou se stalo, že jsme zavolali tomu skutečnému, bylo to o Vánocích, ale zas na druhou stranu bylo jako prokazatelný, že pak popřál a bylo to opravdu státnický do jisté míry. Jo, ale vy jste to věděl, že budete volat pravýmu? Ne, já jsem to netušil, ale tam to člověk poznal hned, že ten hlas byl jako... Byl trošku pravější. Teď jsem akorát zjistil, že leckdy už ty příběhy, které se točí, tak už jsou někdy, řekl bych, že už jako bylo hrozně těžký hledat ten materiál na tu satiru, protože to už nejde někdy překonat. No to je pravda, tak ono se to jako vyčerpá. A druhá věc je, na Hradě má prezident dost lidí, kteří mu ji obstarávají sami, že jo? Takže proč byste to dělal vy? A vy studujete mediální studia, nebo co jsem koukal? Že? Ano. Chuděrko. Ano. Konečně jde se soucitem. Ne, to je zvláštní obor, který se tak vyvíjí, že si neumím představit, jak ho učej. Já tam taky moc nechodím, neřeknu vám to. Nechodíte tam moc? Já se učím individuálně doma radši, já to v té škole nějak nezvládám. No ne, ale tak proč ji děláte? Ne, mě to baví, jo. Mě to baví vlastně. A mě vlastně baví asi víc to individuální studium. Mě baví mě číst, no, nebaví tak... mě poslouchat. Jo, tak on je to trošku nápor na toho partnera s váma takhle bejt. Proč? No tak když máte nemocnou slepičku, až se jezdí po doktorech, hele, a pak se ukáže, že prase bez zadku, pak pohladit koníka, že jo. Jako, tak u vás jako velký program zabírá jenom zvířata. Vyjadřování lásky k zvířatům. A tak já jezdím i každý den na ten Kokořín krmit. To koně? No všechny ty zvířata. Je, vy máte na Kokořině, no. Čili vy tam každý den jdete krmit? Ano. Aha, no tak to je taky problém, ne? No. Já už jsem se na tu cestu zvykla, je to no krásné. No jo, ale ten partner, myslím, rozumíte. On už tam taky jel krmit. No, že tam jel krmit, no tak co má dělat chudák, někdo to nakrmit musí, ale že to je na něj zátěž taková, kterou jste si vy vymyslela a on jí chudák musí absolvovat, že jo? Ale já zase zvládnu i třeba přivstat tak, aby si to ani nevšiml, že jsem byla pryč. Jo, no, jako brzo ráno? No, třeba 6. Vy vstanete v 6, jo? Já chodím v létě jezdit každý ráno v 6:30 na koně. Jako, že už jste tam v 6:30, jo? V 6:30 odjíždím, takže v 7 jsem tam. A vy jezdíte autem? Ano. Dobře. Já typuji, že ano. No typuju znamená? Tak ročně najezdím tak 60-70 tisíc kilometrů. No, to hodně. Takže jezdím hodně a zatím jsem to zvládla i bez bourání.
To jste dobrá. Takže bych typovala, že nějak trošku. A mě baví jezdit autem, hodně. Jo? Mm. A co jste za tím řidiče, taková opatrná? Dávám si pozor i na policajty a tak. Opatrná hlavně na policajty, jo. Ne, tak já jako snažím se být opatrná, tak člověk, jak řídí furt, tak... No vím, no tak už pak má jakou rutinu. Ale měli bychom ještě říct, vy jste se dostala ke zpívání vlastně díky tomu, že jste zpívala v Superstar, že jo? Ano. A tam jste se přihlásila, protože jste prohrála nějakou sázku s kamarádkou, jsem čet, že jste nechtěla vůbec zpívat. Já jsem se strašně stydila zpívat totiž. No. A můj problém byl tím, že jsem se stydila, že jsem nemohla zpívat před lidma, což... To je u zpěvu blbý, no. Je takhle. To u zpěvu hold blbý, přesně. A já jsem byla na takovém lyžařském zájezdu a my jsme se dostali do takové fáze, že nám zavřeli vleky, jela rolba, nemohli jsme odjet a byli jsme nahoře v té hospodě. Takhle, chcete naznačit, že jste musela zůstat v hospodě? Musela jsem zůstat v hospodě, jo. Nebylo zbytí. Kolik dní jste tam musela být? Ne, já jsem ještě byla v tom věku, že mi stačily opravdu jen hodiny. Jo, a za pár hodin už vám bylo dobře. Za pár chvil nám bylo dobře a já jsem se rozhodla, že už jsem v té fázi, že mohu zpívat před lidmi. Jo. A do té fáze jsme se dostali a kamarádka prostě byla to přesvědčení, že já bych se měla jít přihlásit. Asi do Superstar. Ano, že to je ten nejlepší nápad. A mně se to nezdálo úplně až tak košer, tak jsem si řekla, že to dělat nebudu, jenže při té možnosti, když jsme teda měli možnost odjet z té hospody, jsem měla geniální nápad, že by bylo asi nejvtipnější v té tmě tu cestu domů jet pozadu na těch lyžích, že přece co jezdit popředu, když no, můžu jet pozadu i. No, bodej. A tak jsme se vsadili, protože jí se ten můj stav nezdál být... Dost dobrý na to, abyste jela popředu, natož pozadu. A takhle bych to řekla asi no. Taky. A vsadili jsme, já jsem byla přesvědčená, že s tím nebudu mít přece žádný problém. Vsadili jsme se, ona teda, že pokud nesjedu, tak jdu do Superstar, já pokud teda sjedu, že ona půjde do Superstar, mizerná zpěvačka, takže jsem do té sázky šla dost přesvědčená a výsledek asi všichni známe. Že jste šla do Superstar. No a tak to bylo nakonec dobrý, že jste šla do té Superstar, ano, ne? Ano. Já jsem tam opravdu hodně nechtěla, protože tím, že jsem před nikým nespívala, ani před mámou, tak... No, já zpíval před všema, oni mě prosili, ať to nedělám. To je špatný. Já vím, ale já zpíval rád před lidma, čím víc lidí, tím radši jsem zpíval. Tak když všude jsem hospodě byla dlouho ještě. A všude tak... mě říkali, ať to pro Boha nechám. A teď chcete nějakou radu, co s tím? Ne, já vám jenom... Já jsem nevěděla. Takhle já vůbec dneska s radama už jako... Jasný. Žádný rady nečekám. Jasný. Se zpěvem je to u mě uzavřená kapitola. To je mi líto. No zase se nad tím nebudeme tak dojímat. No, já jsem, to už je dost dlouho, co jsem se s tím vyrovnal a už jsem se s tím vyrovnal. Ne, já jenom, že vy jste měla trauma zpívat před lidma, já vůbec ne. Naopak, jakmile bylo víc lidí, už jsem zpíval. A dneska to mám taky naopak. Já když dneska, jako čím víc je lidí, tím je mi lépe. No bodej, to k tomu patří. No. Právě. No, prosím vás, ještě mě řekněte, tak ale vy, když jste přišla z Německa do Česka, vy jste doma mluvili česky? Spíše ne. Maminka samozřejmě měla tu vizi, že budeme vyrůstat bilinguálně, teda že se budeme učit zároveň dva jazyky. Samozřejmě v německém prostředí se učit češtinu je trošku náročnější. Ano. A tak byl ten ideální nápad, že budeme mít operky z Čech. Mhm. Nápad výborný, problém byl to, že operky se jezdily učit německy. Jo, ty tam jezdili kvůli němčině. Jasně. Takže oni na nás mluvili česky ze začátku. A my jim odpovídali německy. Mm-hmm. A oni se to učili od vás. Přesně, takže my jsme něco jsme rozuměli, něco jsme uměli.
Určitě to nebyla plynulá čeština, neuměli jsme číst a psát. No a když jste pak sem přišla, tak jste šla do školy ještě, ne? Šla jsem ještě do školy, ještě jo, v těch 10. No ne, tak to jste šla do základní, tak to muselo být docela šo? Bylo to strašný. Jo. Jako čtení já jsem četla odstavec o dvou větách cca 15 minut, protože samozřejmě němčina nedisponuje čárčkama, čárkama, ničím takovým. V životě se nic nepíše s tvrdým i. No. Žádný vyjmenovaný slova a všechny podstatný s velkým. To je to nejkrásnější na tom. No a teď samozřejmě přišel malý zmatek a já se učila všechny ty vyjmenovaná slova. No to muselo být hodně strašný, těžký, že jo? A já jsem opakovala ročník dobrovolně kvůli tomu. Já jsem no to vlastně chápu, opakovala dobrovolně ročník, abych mohla. A vy jste se rozhodli jako rodina, že se sem přestěhujete, nebo to vzniklo v rámci pracovních příležitostí? Bylo to v rámci pracovních příležitostí a původně to mělo být na rok až dva. Co to protáhlo? Bylo 13, 14 let. Ne. No ale tak, jo, jenom to mě promiňte, já vás tak typuju, že vy jste takový typ, co možná, nevím jak dneska, ale že jste žila poměrně jaksi divoce, bych řekl. Dneska už ne, dneska to ne. Ne, já neříkám dneska, říkám, že nevím jak dneska, ale dřív bych si typnul. Čiší mi to z očí. Ne, ne, takový temperament bych řekl. A jo, to já jsem si užívá, a já si užívám i dnes, jo. I dnes, akorát už trošku klinic, třeba na tom koni, nebo na tom pódiu, už moc nevymetávám ty večírky třeba. To je taková, to byla taková moje největší divočina. Divočina? Mm. No ne, tak večírky patří k mládí, že jo? Ano. No a tak to už jste užívala v Česku, ale. Ano. Je nějaký rozdíl mezi německýma a českýma večírkama? No v Německu už můžete pít legálně od 16 a tady ne. Ale jakože. Čili to byl ten hlavní. Je vlastně rozdíl. Nejhorším se dát do Německa, zajet si do Drážďan na Mejdan. Přesně tak. Když, i s občankou, když teda. Když je 16, tam se může od 16. Smí se od 16 pivo, víno. Pivo, víno. No a myslím, ta atmosféra, liší se to nějak asi moc, ne, co? Já si myslím, že je to tak, že když půjdete do Němce, já mám vždycky jakou tu vizi trošku zkreslenou tím, že vidím ty Němce, jak s proměnutím ale chlastají tady v té Praze, jo. Tak možná mají všichni jako pocit, že to jsou takový ty jako trošku nevychovaný zvířátka. Pravda je, že člověk v té vlastní zemi se jako nechová, že jo? Že prostě oni, když jsou tam, tak je no to tak, vlastně jaký. To jsou na cestě, ne, ne, ale tak byste to tam moc nezažila, když už po 10 let jste byla tady. Ne, tam jenom znám taky ty jako rodinný oslavy. Rodinný oslavy. A to nejsou moc velký mejdany teda. To ne, no a prosím vás, dneska vy máte svoji kapelu. Ano, to jsem vám přinesla jako dar. Já jsem si to vzal, protože jste mi to nechtěla předat. Já jsem vám to chtěla dát. Já jsem si říkal, ona mi to snad nedá, nebo co. A já to tady čumím hodinu, nic, že jo, no tak jsem si to vzal, je pokoj. A počkejte, Debbie Break, to je jako název kapely nebo z desky? Ne, desky. Debbie je moje jméno ano, a Break je název té desky. Desky, ale máte svoji kapelu teda? Mám, jo? Mám svůj doprovodnou kapelu, ano. A jak jste si ji sestavovala? Někdo vám ji sestavil, nebo vy si to sama řídíte všechno? No to já zase nejsem takový blázen, abych to dělala sama všechno. Nemám výborného kapelníka Martina Ledvinu, který se o to díky bohu stará se mnou, nebo primérně teda já jsem spíš no, takový. Mluví vám taky do toho teda ten váš manažer, co byste měla dělat za písničky, za muziku nebo tak? Je to tak, že určitě beru na vědomí všechny rady a poslechnu si názory všech, ale je to pro mě určitě tak, že budu zpívat jenom to, co se mi líbí a co mě nějakým způsobem přeci jen popisuje a co mě baví a s čím se ztotožňuju. To zas. Jo, odsuď pocuď. Jo, jo, jo. Nikdo za mnou nechodí, ale kdyby super, tohle bude single, takže to tady zaspíváme, to bude super. Jak to? Chybí mi, ale jako mohla jsem říct taky, to já vím, že to je moje chyba, ale můžeme zůstat kamarádi. Já, hele, od puberty, od ženský, jak začnu mluvit o kamarádství, abych vyletěl z kůže vždycky. Já mám plno chlapů kamarádů, ale s ženou se nepotřebuju tak intenzivně kamarádi. Hlavně ne v pubertě, vždycky říkali, budeme kamarádi, a říkali, nebudeme. Na to nemám čas. No, ale dobře, tak to byl teď poslední partner, no tak ono se vám to nějak opakuje? Ty odmilovávačky vaše? Ne. Tak u toho plně první, já jsem neměla moc těch partnerů, já jsem byla taková ta dlouholetka. Vždycky držela. Pardon, dlouholetka? Tak v mém věku to ne, a čemu říkáte dlouholetka? 4 roky. No to je dlouholetka. No, 4 roky. To je hodně. No. Komunisti říkali 5letkám dlouholetky, no tak 4 to je solidní. No. Tak na můj věk je to v pohodě. Ne, to je úplně.
No ne, aby byl hodnej, no to říkají všechny ženy, že chtějí, aby byl muž hodnej, vtipnej, chytrej, svědomitej, nějakou kačku, kdyby viděla a tak dále. Ale... I dvě kačky. No, ale tak třeba peníze to pro vás nehraje roli u něj? Moc ne, čili určitou rezervu si tam nechává. Ne, upřímně asi vlastně fakt ne. Jakože, kdybych to tak svých historických partnerů rozložila, tak ne. Tak ne. No ne, ale jakože by byl úplně bez koruny, úplně bez práce, ale strašně hodný. Super partner. Půjdu doma na polštářku a... Ahoj! Ebinko. No nejsme úplně tak daleko. O, koníka by hladil. Nejsme úplně až tak daleko, jako. No tak do hejna spíš. Já tomu říkám stádo. Jo, ale jinak je máte zdravý ty slepičky. A proč nemáte kohouta? Nechci kuřátka. Já nechci rozmnožovat, protože pak už to je... Nezvládnutí. No, nechci, protože nechci jíst. A vy jíte třeba drůbež? Jo. A maso jíte? Jo. No? A ne svoje zvířata. Ne, to chápu, ale jestli vůbec, protože jsou tyhle... Ne, já mám zvířata ráda v každý konzistenci, v každý úpravě. No, jako v každý úpravě, kromě vlastních zvířat. Ano, kromě vlastních zvířat. A tohle jsou, je něco úplně jiného. Tohle jsou kurdové, ne? Tohle jsou kurdské milice SDF, milice. Nebo YPG a YPŽ. Jsou ty hlavní kurdské složky téhleté armády. A to je bohužel teda pohřeb asi 9 bojovníků a bojovnic v Kobání. To je právě z té bitvy na Tišrínu, kterou jsme viděli první. Jo, ty první fotku. No. Promiňte, no, ale tak vám dali najevo celkem nevybíravě, že jako nevěřící a podobně, čili plebs. Nebo... No a pak tam byla další skupina těch žen, který... se snažili o nějakou možná sebereflexi a možná to byl jenom čistý oportunismus, tak ty říkali, my jsme nic nevěděli, my jsme sem vlastně přijeli jako turistky. Do Islámského státu jako turistky. Většinou přijeli přes Turecko, bez problémů, Turci jim na hranicích nedělali žádný problémy. No a ty se snažili aspoň teda nějakou tu lítost projevit, jo, že by už to neudělali po druhý a že to bylo hrozný. A věřím jim, že zejména ty poslední dny raky byly skutečně hrozný, protože tam padala jedna bomba za druhou. A tam to je kus zničenýho světa, že jo? To celé. Ta města některá jsou úplně zničená. Raka je třeba z 80% úplně leží jenom v ruinách. No. A ještě je plná teda těch min. A všeho, no ale tak to je jako, tak to musí působit tak strašně bezvýchodně, že to všechno rozbitý. Jo. Ty lidi nemají kde bejt, pokud vůbec jsou tam někde. No, to je, jako někdy to je deprese skutečně velká. No jako člověk ji trošku odbourává tím, že má ten foťák a snaží se. Tohle je taky strašně, to vypálený. Tohle je Kobání, to je město v severní Sýrii, to se stalo takovým symbolem odporu Kurdů proti Islámskému státu. A to bylo taky zhruba z 80% zničený, ale dneska už se jim to podařilo zase vybudovat. Takže když tam přijdete, tak vlastně vidíte úplně normální město. Opravdu, to prostě Kobání je tak... Sflikovali to tak, to jako různě. Není to jako hezká architektura úplně, ale bydlet se v tom dá a plus minus to nějak funguje. To jste tam jak dlouho, když tam takhle vyrazíte na takovouhle výpravu nebo expedici, tak to trvá jak dlouho zhruba? Tak většinou tak 3 týdny. Pak zase musím vrátit do práce. No to je dlouho. No, tak někde to je jako docela dlouho. No, ale vy jste začínala někde v Africe, ne? V Kongu nebo kde? No, tak jako ne úplně začínala, ale tak to Kongo byla vlastně ta první válečná zóna, v které jsem byla. No a který jste všechny absolvovala? No, tak ty válečné zóny, to je zase není toho tolik, jo. To, jako v Kongu jsem byla asi 3x nebo kolikrát. Pak jsem byla asi 3x nebo 4x v Afghánistánu, už to ani přesně nevím. No, nějak tak. No a pak už vlastně začala válka v Sýrii a v Iráku, tak já jsem vlastně nejdřív začala jezdit do Iráku, tam jsem byla mockrát. No a pak mi to tak jako nedalo, říkám, když už teda ten Irák, tak co kdyby ta Sýrie se přece jenom podařila. No a pak když jste tady, tak nenudí vás to? No tak, jako nepoužila bych asi výraz nudí, ale... Po nějakých těch 2-3 měsících už začínám být tak lehce nervózní. Opravdu, že si potřebujete zase vyrazit. No, že to člověka láká, už zase potřebuje nový zážitky nabrat a nový materiál, že jo, pořád se tam něco děje a je to novinářské nesmírně vděčný a zajímavý. No to je, no tak je to samozřejmě
A je to unikátní, ono tam za tolik novinářů není. A že? Pravda, že tam moc novinářů jezdí. Nebo jsou v těch zónách, kde to je bezpečnější. Ne, do té Sýrie v podstatě. A do Sýrie moc ne, že ne? Ne, ne. A se zbraní zacházet umíte? A jo, umím. No. Jo. Jako řekla bych, že nejsem žádný přeborník, ale jako na to, že vlastně já nevidím na dálku, tak paradoxně docela dobře střílím. Nevidím na dálku a kulhám a na tohle ucho neslyším. Proto jsem pořád veselá, bo mě to je jedno, že jo. Já tu válku nevidím, hele. Ne, tak já nevidím ty detaily, že už jako na těch 100 metrů. Tam je tank nebo jsou to lidi, čověče? Buď je tam čepice nebo tank, já to jako... No ale jako ku podivu, když je tam jako, když tam není terč, jako takovej ten černobílej, ale je tam normální postava, tak já se do ní jako docela dobře trefím. Jo. Ale jako ve válce to teda neskouším, tam mám ten foťák a... No a pak, pocení. A když jste tady, tak pracujete, zpracováváte ten materiál, ale pracujete tady pro někoho ještě? Já tady pracuji prakticky skoro, už bych řekla, pro všechny média. Záleží, kdo má o co zájem, tak to jim. Ale kromě toho pracuji ještě ve svým časopise jako šéfredaktorka. No, a to je časopis, to je to Lidé a časopis Lidé a země. Lidé a země. A tam děláte šéfredaktorku ještě? No, a už strašně dlouho, už ani nechci počítat, jak dlouho. Zase vás to rozesmálo. No. To už je asi ta reakce na ten stres, který to vyvolalo, ale tak ta vzpomínka na ty roky. Ve vašem případě to vypadá, že stres je droga v podstatě. No, tak a ten adrenalin. Ale Lidé a země, tak tam taky publikujete něco z toho, ne? Jo, to je pravda, ale v poslední době se snažím spíš ty válečné věci dávat do sesterského časopisu, který taky vydáváme, to je Reflex, takže tam... Mm-hmm. Tam se to tak jako víc hodí, on ten časopis Lidé a země je přece jenom o takových hezkých destinacích, že jo, kam by člověk chtěl jít na dovolenou, což se asi úplně nedá říct o Sýrii. No tak pro vás je to zážitková dovolená částečně. Jo, jako částečně, ale samozřejmě... Dovolená teda pozor, to bych rozhodně dovolená neřekla. Dovolená ne, no, ale takových lidí asi moc nebude, který by tam to takhle absolvovali. Ale zase jako je zajímavý, že ku podivu mně přijde, že tady o ty témata z té Sýrie je zájem, že se to ty lidi rádi přečtou. No, to já myslím. Že mají autentický svědectví od někoho, kdo tam opravdu byl, kdo to nemá jenom vyčtený. No a kdo, oni lidi z toho poznají, že jste byla přímo tam a blízko a tak dále. No, to doufám. To skončí ten den, je večer a vy s Kutilovou, co děláte? Jako kam jdete nebo kam jedete? Tak když je možnost, tak si dáme aspoň víno. Večer. Základ. No, tak jo, jako po celodenní zábavě. Po srandě s tankem trochu vínka. No, jako... Vy to máte jako zážitkovou turistiku vlastně. Tak co už tady s tím, no tak musím to trošku zlehčit, že jo? No to je pravda, no tak dobře, takže si dáte trochu vína. No tak si dáme víno, stáhneme materiály, naplánujeme další. A kde pak spíte, bydlíte? No to je různý, no, tak jsou samozřejmě okamžiky, kdy prostě si člověk lehne do zákopu a spí v zákopu, že jo? No tam mám jako, problém. To já mám taky problém. To jako a záda bolej jako v zákupu. Jako je to hrozně tvrdý, ještě když je zima, no, a nejste na to připravený. No to bych šel domů. No tak já bych taky šla domů, kdyby to šlo. Že je tady něco do Prahy, já bych potřeba odpadnout. To už je většinou taková situace, že úplně odejít nejde. Nejde. No ale no, vy jste dostala několik cen press fota, že jo? Ty jsou všechny z těch válečných zón. Ne, všechny ne, rozhodně ne. Měla jsem některý za právě nějakou africkou práci, to jsem fotila kmen Surmů v jižní Etiopii, takový moc pěkný. Pak jsem dostala jednu videocenu za Albánii, to byla reportáž o takzvaných virginách, což jsou ženy, které vlastně mění ze složitých společenských důvodů gender, čili se stanou z žen muži a vystupují pak jako muži, tak v těch jsme dělali s kolegyní reportáž. No a pak... A prosím vás, tady ty... Pak už asi ty války. Tady ty ženy těch džihadistů, to je taky nějaký dokument, ne? No, my jsme nabrali materiál a teď vlastně ještě pořád nemáme úplně jako jasno. Udělali jsme o tom reportáž asi čtvrthodinovou do... reportérů na České televizi. No a teď uvidíme, jestli se nám to podaří, protože my tam jezdíme už s kolegyní, nevím, přes 3 roky, máme toho materiálu relativně hodně, tak bychom chtěli udělat nějaký takový dokument, který by průřezově monitoroval to dění tam a to, co my jsme tam zažili. No ale tak ten materiál, co jste tam pořídili, ten je taky ohromně vzácnej, ne? Jo, dá se tak říct, no. No,
No ne, ale tak vy se vrátíte z bitvy a tak se smějete, že nemůžete mluvit. No, prakticky jo. To jsem ještě neviděl. Ale protože ten stres je jako enormní, že? My ho musíte něčím nějak ho filtrovat nebo vypouštět. Na mě to působí dost jinak. No to... Kdyby tichého přinášeli v nákupní tašce. No ne, ale ještě pro mě ta představa, že přijde auto, je v pořádku, vrátil se a teď se odevře dveře a ha, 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 ha. Jako... To byste mohlo se mnou někdy zakrýt, jo, že? No, to byste něco viděla se mnou. Říká, pojď domů. Tam mě smích by přešel, jako já na to koukám jako na sebe. Ale samozřejmě tak je to asi součást toho, co vy říkáte, že to je vaše. No. Antistresová reakce je teda kuriózní přinejmenším. No, a co mám dělat, ale no já... Nic, čili vy se tam jezdíte pobavit vlastně, vysmát, ale... A smějte tak se... Tak já se směju i tady poměrně jo, dost. Já byste veselý člověk, že jo? Já jsem veselý člověk, no. Jste veselý člověk. A to spousta lidí i třeba vyčítá, že jako jsem někde v nějaký strašlivý situaci. A smějte se. A směju se, ale já prostě nemůžu jinak, no. Tak... Ne, tak to je zase hezky, akorát do války se to nehodí a hlavně... Nehodí, no, ale... Když jde o nějaký krytí nebo maskování v noci a do toho... Se Klicperová zasměje na celou frontu. No ne, tak zase v noci nepropadám záchvatům smíchu, to za vás zase taková sranda to není. Není no. Když ležíte v zákopu 500 metrů od vás je tábor Islámského státu, tak zase jako úplně člověk se neřechtá. Jo. A jak jste byla nejblíž od nich? Já nevím, asi 50 metrů. 50 metrů? 50, 100, já si myslím, že tak. Jo, čas. Jako vy jste byla tady a... No prostě v jedné budově jsem byla já, oni byli... Ty druhý. No, no. A to se v tom městě, jako kde ty frontoví lidi... A oni bojovali teda, barákama, že jo, tak to... stříli z toho baráku do druhého baráku. No, no, no. A do toho vy tam lítáte z místnosti do místnosti a smějete se až... No, no to zase jako není tak úplně tak fyzicky proveditelný, protože když vy musíte vyběhnout z toho jednoho postu, kde je nějaký barák, víte, že tam máte bezpečné místo, běžíte do druhého přes ten prostor, že, kde ty snajpři vás můžou dostat, tak při tom běhu se jako úplně nemůže nejde. A vy musíte být i fyzicky v dobrý kondici, že jo? No to jako je dobrý být, no, v fyzické kondici. Přebíhačky a tak.